Tak začneme hodnocení přípravy, trenére, jste spokojený? Tak s přípravou jsem asi spokojený, protože jsme absolvovali soustředění v Turecku v výborných podmínkách, takže tam s ním byla maximální spokojenost. Samozřejmě tady vždycky je to trošku specifický díky tomu počasí, kdy ani letos nám moc nepřeje, takže z tohoto pohledu je to složitější, ale v rámci možností si myslím, že jsme to zvládli tak, jak jsme chtěli. Jak to vypadalo po návratu do České republiky? Tak zatím se nám daří aspoň to, že teda jsme nebyli ještě na umělce, že nad nulou, i když teda jsme ty hřiště taky museli střídat, protože není to jednoduchý, ale věřím, když zase jsem viděl předpověď na zítra, tak jednoduchý to není, ale věřím, že prostě budeme maximálně dobře připravený na sobotu a že se to sobotu rozjede. V této přestávce se kádr moc neobměnil, tak panuje s tím spokojenost? Tak spokojenost, řekl bych, že jedna část toho je pravdy ta, že je dobrý, že vlastně nedošlo k nějaký velký obměně, že vlastně odešel teda opravdu jenom Lukáš Červ, takže tomu se to stalo pohromadě. Druhá část té odpovědi asi bude spíš ta negativní, že se nám zatím nepodařilo přivést vlastně náhradu za něj, takže ani nějaké to doplnění vlastně k tomu nedošlo zatím a o posílení teda asi není moc řečeno. A vy jste na tu náhradu asi jako docela naléhal, že jo? Nebo aspoň tak to vyznělo? Tak ještě není konec přestupního okna, ale tak samozřejmě každý trenér je rád, pokud to mužstvo je pohromadě delší dobu a tím, že vlastně ten eventuálně nový hráč s námi vlastně neabsolvoval nic, tak potom už ty možnosti k nějakému vyzkoušení, zabudování do toho týmu jsou daleko těžší a samozřejmě i s tím časem i ty možnosti někoho získat vlastně kvalitního nebo koho máte vytipovaného jsou nižší. No. A vy teda budete zatím to řešit z vlastních zdrojů, tak máte už jako jednoho konkrétního člověka, nebo se tam budou střídat třeba? Tak máme, vlastně tady i na tu roli byl připravovaný, se dá říct, Ivan Varfolmev, pořád je to mladý hráč, který si myslím, si tu šanci zaslouží, ale samozřejmě ten kádr není tak široký, aby jsme v momentě, kdy třeba on nebude, ať už z jakýhokoliv důvodu, tak tam nějaká jiná další náhrada prostě není. A jak těžký ty přípravné zápasy ukázaly, že bude těžký Červa nahradit, nebo naopak snažší, jste čekali? Myslím si, že to ukážou až ty ostrý zápasy, jo? Že samozřejmě prostě tohle je pořád jenom příprava. Myslím si, že herně to ten Ivan může zvládnout, i když třeba jako nemáme lehký start, ale spíš nám budou chybět takový ty lídrovský schopnosti toho Lukáše. No. Takže to je hlavní rozdíl mezi... No, tak chtěli jsme přivést do týmu prostě takový typ hráče, třeba na jiný post ještě, ale bohužel zatím nepřišel nikdo. Ivan občas v zápasech předvádí třeba nějaký ostřejší zákroky, tak je to něco, čeho se třeba bojíte, nebo pracovali jste s ním i takhle třeba? Tak pracujeme s ním dlouhodobě, samozřejmě nějaký způsob hry má, jako klademe na něj, nebo snažím se mu štipovat to, aby nebyl prostě zafixovaný v této škatulce, protože on krom toho je i velmi dobrý fotbalista, má prostě daleko jiný přednosti, střelu ze střední vzdálenosti má fantastickou, prostě, kterou když bude ukazovat, tak to zase může vystřelit i klidně vejš a prostě on někdy v té míře přemotivovanosti prostě udělá i nějaký zákrok, který je opravdu třeba na hraně. No. Jedinou posilou je teda zatím Lukáš Letenaj, útočník, tak s ním jste jak spokojení? Tak bohužel se zranil, takže se, aby se ukázalo, jak s ním můžeme být spokojeni, asi si to bude muset ten start chvilku odložit. No. Jak celkově teda vypadá ten stav jeho i třeba ostatních hráčů, jestli někdo má nějaký zdravotní problém? Tak chválil jsem si, nebo jako byl jsem rád za to, že vlastně na konci soustředění jsme byli všichni zdraví, nebo vlastně jsme jeli domů z Turecka, byli všichni zdraví, ale bohužel během tady toho týdne vlastně došlo ke dvou zraněním, kdy ty hráči, to vypadá, že nějakou delší dobu nebudou. No. A to je teda tenhle ten... Já bych si to chtěl nechat pro sebe, nechtěl bych to teď zveřejňovat. O víkendu vás čeká teda první zápas Sigma Olomouc, tak jaký očekáváte zápas? Tak jako asi takový, jaký bývá vždycky ty první, tak samozřejmě bude to na těžkém terénu, vzhledem k počasí, jaký tady panuje a k tomu hřišti, takže asi bojovný utkání, ale většinou jsme ty první zápasy docela v té sezóně zvládali, tak doufám, že tomu tak bude i v sobotu, že to domácí prostředí může být takovým tím jazyčkem na té misce, náš prospěch. Jaká je ta výchozí pozice pro to, jak to vnímáte? Tak říkal jsem, že kdybychom třeba zvládli to poslední kolo v Pardubicích, tak mohlo být o trošku lepší, ale pořád je to tak, že pokud bychom zvládli teď v sobotu tu premiéru, tak vlastně dotáhneme Olomouci bodově, i když mají teda o zápas míň a můžeme se tam někde motat. Já jsem slyšel teď plno prognóz, kdy vlastně všichni experti, odborníci typují tu první šestku bez nás, tak já doufám, že to pro nás bude ta motivace, protože vidí samozřejmě, že k nějakému doplnění nebo posilnění toho týmu nedošlo, takže nás spíš typují někde zase do toho středu, tak věřím tomu, že to mužstvo prostě se stmelí a
A i v tomhle tom složení, prostě pokud budeme zdraví, tak budeme konkurenceschopní. Cíl teda ta šestka? Tak aby řekl cíl, to nevím. To, jako, bavili jsme se v lednu o tom, jestli ten cíl bude šestka i na základě toho, jak se to mužstvo dokáže poskládat na tu jarní sezónu, a zatím žádným změnám velkým nedošlo. Spíš jsme prostě od toho červa oslabený. Takže z tohoto pohledu prostě nevím, jestli je to úplně reálný, ale říkám, už mnohokrát se stalo, že mužstvo, který třeba v úvodu není tak úplně jakoby prosazovaný, nebo že by ty ambice mít nemuselo, tak kolikrát rozhodují o jiné věci než ty nový posily. Jste na začátku změnil tu předpověď počasí, sledujete ji často, třeba každý den? Nebo? No dá se říct, že jo, protože my jsme tady na tom jako opravdu hodně závislí z hlediska těch terénů, které tady prostě nejsou, a v momentě, kdy tady prostě je schopný jednu noc pršet trvale, tak ráno prostě hřiště není, takže z tohoto pohledu je to fakt jako v těchto časech docela složitý. Byste měli šanci se třeba dostat už na hlavní hřiště, nebo ještě ne? Ne, a nedostaneme se asi ani dneska, což jako respektuji, jako, protože nechceme si ho zničit samozřejmě, i když by to třeba asi tolik neudělalo, ale chceme ho mít připravený co nejlíp na to utkání. Ale prostě včera jsme třeba trénovali v Kochánkách u Benátek nad Jizerou, což je zhruba skoro hodina odsaď, takže aby se mohli být na trávě, takže takhle s tím nějak bojujeme, ale to je prostě s tím člověk tak jako už počítá nějak. A jak ten terén třeba vypadá na tom hlavním hřišti, nebo jako myslíte, že to bude hodně rozbitý v tu sobotu? Tak je to měkčí, záleží zase, říkám, jak bude zítra a pozítří to počasí, a za mě prostě to bude spíš boj, no, fotbal to moc nebude, protože ta tráva jako neroste, že jo, samozřejmě, takže z tohoto pohledu je to složitější, no, ale to bývá každý rok, tady prostě to, o tom víme. Takže se ráno podíváte na předpověď a podle toho potom uspůsobíte program, že jedete do Kochánek? Nebo no, tak vždycky spíš máme připravené dvě, tři varianty, jako na ten den, kde budeme trénovat, no, aby jsme prostě nedopadli tak, že nebudeme mít vůbec kde. Ještě jeden, kdo nás opustil, tak je kondiční trenér, pan Švančara, tak jak tohle velká bude ztráta pro tým? Tak samozřejmě bude, vždycky, když máte vedle sebe člověka, kterýmu věříte a plně důvěřujete a přijdete o něj, tak je to oslabení. Já bych chtěl Švančemu poděkovat za to, co tady odved a pracoval vlastně naplno. Myslím si, že i hráčům vlastně vždycky se snažil pomoct, takže jim vlastně pomáhal v tom jejich vývoji a rozvoji. A tak samozřejmě mu přeju hodně štěstí v tom jeho novým angažmá, no, v tom rozhodnutí, který udělal. Máte už náhradu? Máme náhradu, vlastně tady Honza Kubista, který vlastně zešel z mládeže, dělal i Bčko, kondiční trenér, a dá se říct, že vlastně i s touhletou vizí do budoucna prostě byl připravovaný, takže vlastně se to možná akorát trošku urychlilo, ten jeho příchod k A týmu.